samý, jo. Podle tučný jenom. Počkej, cukr to bude. Ty vole, Peter, co to zabalil do prdele. Svíce, no, kece, vole. Super značka, letošní sběr, vole. Možná to ještě ani nebylo sklizený, ty vole. Jaký nematý, já s tím výrazu nejdevatější No právě. počkej, hele, čekám, že by to mohlo být to samé jako v bílém. Ne, ty vole, to zase červený, ty vole. Zase červený, no to je paráda, mámo, budeš mít co pít. Ty máš ráda čučo. To je pozdní výplach ze sudu. Počkej, to si musím vzít, ty vole. Nenatáčíš nebo co? Ne, to ti zdál. Pěkně kecáš, no. Nebo to posílá na Facebook. No. Počkej, vyfotíme